všichni, já vás tam u dnešního videa. Já jsem Sofie a dneska tady jsem s mojí maminkou. Ahoj. A babičkou. Ahoj. Okay. A dneska budeme dělat co za video? Budeme dělat jedno krásný video. Kdo mě zná lépe? Jestli babička nebo já. Já tady mám nachystané otázky a odpovědi a budu si obě odpovědět a budu sbírat body. Budeme sbírat body. Tak jdeme na to? Jo. Jdeme na to. Babičko, ty taky. 3, 2, 1. 3, 2, 1. To je jedno. Tak. Nebudeme to zdržovat, jdeme na toho. Teď se na první otázku. Takže, jaký jsou moje 2 nejoblíbenější obchody? Jako nemusí to být obchod, možná to může být i online. Jako. Značka. Jo. Aha, takhle. Babička začne. Tak, obchod bych řekla, že ráda chodíš do Zary, tam máš hodně věcí ze Zary, že to bude Zara a hodně ráda si kupuješ takový doplňky, takže to možná bude asi Sorais. Ano, a ty? A já bych řekla Abercrombie a Zara. Správně. Tak jak to mělo být? Zara a Abercrombie. No tak půlku jsem uhodla. Jo, babička má půl bodu, já mám 1 bod. Ano. Tak. Já se ho tady držím. A já jenom půlku. Takhle, Jaké půlku. jsou moje 3 nejoblíbenější barvy? Je. Teď já první. Jo. Růžová. Růžová. Potom bych jsem řekla A musí to být pořadě. růžová, fialová a tyrkysová. Ano, a ty? Jako to má na A sobě. já. No, růžovou to je samozřejmě, tu řeknu taky, protože to vím, že máš moc ráda. Pak. To je těžké, bych to neopakovala po mamince. To můžeš. Bledě modrou a třeba šedou. Shadow. No určitě neřeknu zelenou, protože vím, že zelenou nemáš ráda. Tak šedou. Šedou. Tak řekni ty co. Tak první je světle růžová, druhá světle modrá a třetí zlatá. Aha, tak jim to ukáž, proč to máš tady napsané, neukážeš jim to. Jo. Je to vidět? Takže já jsem říkala, co to říká? Já jsem říkala fialovou, tyrkysovou A a růžovou. Jo, světle růžová. Není jenom růžová, to je prostě světle takže růžová. Ty máš kolik bodů? Ty máš 1 bod. No to nemám, když ty máš světle růžovou. Jo, tak ty nemáš bod. Já mám 0. No počkej, ty si Já jsem říkáš říkala nějakou světle modrou. modrou. No. Tak máš 1 bod, Tak. 1,5 a ty 1. No já nemám. Jo, ale od toho minulýho. Já mám tady, já ho držím. jo. Já mám z minula, tady ho držím. A já mám 1,5 bodu. Jo. Tak babička má 1,5, já 1 tady. Který jsou moje 2 nejoblíbenější předměty ve škole? Ty máš oblíbený předměty ve škole? Jo. Angličtina, němčina. Ano, a ty? Tělocvik, angličtina. Oba špatně. Je to matematika a výtvarní výchova. What? Co? Jo, takhle. Ty máš na matiku, jo. Jo, Takže babičko, my máme nejhorší učitelku na světě. Na tělocviku. A tělocviku tam Ta to je furt špatný. křičí, já prostě nevím. Ještě, že neumí česky. Jo. My tady pomlouváme. Paní učitelku. Ještě, že chodím do řecký školy. tak já mám 1,5 bodu a mám Já se tady držím ten jeden. Já Jako, mám 1,5 pořád. kolik máme 3 otázky, já to své dítě vůbec neznám. A kdyby jsem šla na opuštěný ostrov, jaký jsou 3 věci, co by jsem si vzala s sebou? Babičku, před Babičko, začíná. je. Tak já začnu. Tak, vzala by si hřeben, ouška a vodu v plastové lahvi. A ty? Prosím tě. Babička, takový zastaralý naprý hřeben, tyjo. Potřebuje na ostrově hřeben. A jakou větev tam vezme, ne? Jsou Češe. Já řeknu mobil, American Girdle Ano, a co ještě? a maminku. Ty to máš správně. Telefon, AirTag a American Girl. Ty si fakt sebou vezeš panenku. Jo.
čeká úplně jako největší kravenu, že se vezme svou panenku. A já se ještě hraju, jako já... No to je dobře, že si hraje, že si hraje nezlobí, že jo, to furt říkám. Okay. Takže, no počkej, takže já mám 2 body, když jsem ten jeden, tak mám druhý, třetí. No, tak já mám 1,5 pořád. Babička s tím hřebenem jako se netrefila. Ouška by se už měla na sobě, prostě. Aha. A teď si držím 3 body. Babičko, máš kolik? 1,5 pořád. Jaký je moje nejoblíbenější video natáčet? Tak já říkám, video s gymnastikou. A ty? Sketch. Jako kid versus team, něco takového. Jo. Vlastně natáčím, asi vím, co s tím točím, ne? Asi vím, co stříhám, že jo? A co natáčím. Jako gymnastický jsou jako by moje třetí nejoblíbenější. Ježiš, tak já pořád nic. Já mám bod, já si držím jeden teďku objem. čtvrtý. Tady 4 body si držím. 3 hobbies. Je to 3 tvoje koníčky. Jo. Překládám do češtiny. Koníčky. Říkám já? Jo, Jaký máš tady říkej. 3 koníčky? Zlobit maminku. Já tě nezlobím. Ne, tak nic. Tak říkám, tak to je špatně. 3 koníčky. Gymnastika, čtení. Už to mám špatně, mi to je jasný. Ale musíš to podržet. Jo, já to držím tady. Gymnastika, čtení. Co to tě baví číst? Jako? Je to jako, A něco vyrábět. je to jakoby v 5, by jsem řekla. To čtím. Jo. A... Tak říká babička. Já bych řekla gymnastika, cestování a nakupování. Pro je hobby nakupování. No, To je natáčet na YouTube. Ježiš, to mě... no já jsem to úplně mě taky blbá. nenapadlo. Natáčet na YouTube, gymnastika a ruční práce. Jo. Jakoby malovat. No takže počkej, já jsem řekla gymnastika a... jak jsem co jsem to říkala? Jako něco vyrábět. Něco vyrábět, ano. Aha. Tak to má 2 body, ne? Jo. A já půlku, já mám gymnastiku. No, máš 1 bod? Jeden bod. Jeden, tak to jo. Tak Drž mám, si ho. už mám 2,5. Který je Babička Sofinku moc často nevidí, takže proto má 1. Ale já mám 6, já jsem pořád. Já mám 2,5. A ten YouTube, jako jak jsem na to úplně zapomněla, No, A to je 1. no to, já jsem úplně to. Já se omlouvám. Jaký je moje nejoblíbenější město, co jsem vždy byla? Jaké je tvoje nejoblíbenější město, kde jsi kdy byla? Jo. No, tak to nevím. Tak začni ty. tak, já vím, že jsi Já byla. už vím. Tak řekni. Berlín. Ano, a ty? Já bych řekla Praha. Já si beru bod. Tobě se nelíbí Praha. Mně se líbí, ale nejoblíbenější město je Berlín. Jo, tam se ti líbilo nejvíc. No, Tak, úplně. Berlín, no. Berlín město. Praze se Sofince hrozně líbí, ale nejoblíbenější prostě kde kdy byla je Berlín, že jo? Ještě jsem ti taky mohla říct Mariánské Lázně. No, tam se ti taky líbí, protože tam máš hodně kamarádů. Jo, jako mě se to tam líbí, ale není Kamarádek. Teda kamarádek, hodně kamarádek tam máš. Jako, mě se to tam líbí, ale není to nejoblíbenější. Jo. No. Top 5 youtuberů. Dala jsem tam ten bod. Asi jo, na středu. Tak je. Já nevím, dala jsem si bod nebo nedám, já jsem předtím se, já to pořád tady držím, jako nevím. Myslím si, že... Tak můžu říkat já ty youtubery? Jo, top 5 Tak. youtuberů. Já bych řekla, 5? Jo, top Ježíš, 5 ani neznám. to já taky neznám. Já bych řekla Alíša, pak bych řekla Říkají mi Martin, nebo jak se jmenuje se Martin, pak bych řekla Tary, pak bych řekla, já nevím, jestli ještě Kazma dělá youtubera, to ne už, tak ne. Babičku, to ani neříkej tady. Kdo je Kazma? To nezná Aha, Sofinka, to to ty můžeš neznáš. prostě, to Aha, nechám tak koukat to na ne. takový do pány. Tak to ne. Tak Anna Schulz, Jo. no, a víc jich asi neznám. Okay. Jako babička spíš řekla český youtubery. Protože babička kouká na český youtuber, máme moderní babičku. Kouká na tadyho. Jako, to jsou jakoby top 5 českých youtuberů, bych řekla, ale já tady nemám napsaný Jako český.
jako to, viď? Jo. Na co koukáš nejvíc. Takže já říkám Ališu. Já si tady furt držím ty moje body. Ališu, Mamma Mia Makeup, ne, ta, jak se jmenuje, ne Mamma Mia Makeup, ta Laura DIY, se to pletu, Laura DIY, potom Sis versus Bro, potom tam mám, ježiš, na co to koukáte moje děti. Počkej, taková ta holčička, jak vždycky člověk dělá ty challenge, že 24 hodin někde. Jo, s tím psem, jak říkáš, to je to Piper Rockele. Takže jaký dám za to ten bod? Já nevím, jak se jmenuje. Já se jmenuje Piper Rockele. Piper Rockele. Rockele. A 5 jich máš? Jo. Já ti nevím, tak třeba Superwoman. Lord DIY. Mám 1 bod. Mr. Brent, 98. No, tak ten dělá komedie. Ten je dobrý, no. Strašně dobrý. Takže mám 1 bod. Piper Rockele, Alicia Marie a Ace Family. Takže mám 3 body. Jo. Tak já mám 1 10 bod. bodů máš. Já jsem uhodla Ališu. To teď ty body. 10. Tak a já mám 4,5. Jo. Jaký jsou moje 3 nejoblíbenější knížky? Knížky? Mhm. No, takže já říkám Matilda, Harry Potter, no a teďko, počkej, já víš, ty knížky kupuju, že jo, pamatuju si, jak se jmenujou všechny. Takový něco, jak tam byl s tím tatínkem, že tatínek byl ten ošklivý takový, že něco vykryl tu banku nebo něco. Jo, tak jo, já jsem pochopila. A to není ono. Je to Bad Dad, se to jmenuje? Špatný tatínek nebo něco. A ty? A já bych řekla, příšerná teta, nebo ošklivá teta, nebo jak se to jmenuje v češtině, ošklivá teta, myslím. Pak o tom daným, jak bydlel s Já to ještě tatínkem. nemám přečtený, Ale- ale máme jako 20 stránek, jak to má. Tak to je jaký špatně, No tak vím jenom tu jednu, protože Sofinka čte většinou v angličtině a ty já neznám. Okay. Tak je to Harry Potter, Matilda a The Midnight Gang. Jakoby ta příšerná teta Alberta je 4. Že mám 14 bodů? 2 jsem uhodla. Jo. 14 bodů. To tady držím. Tak já Ok. mám pořád 4. Máme tu poslední Poslední, to nejlepší nakonec. a 5 států, kam chci jet. Tak Ok. můžu začít? Jo, babičko, Jo, začni. já bych řekla Amerika, Ano. pak Austrálie, Nový Zéland, Švýcarsko a Rakousko. A ty? Tak já bych se řekla. Já vím, že jsi to minule říkala v nějaký video, že jsi do toho Švýcarska, ne? Já řeknu Švýcarsko. Vím, že celý život chceš jít do Ameriky, podívat se na sestry, které byly v Americe, takže říkám Ameriku. Vím, že chceš jít do Dubaje. Má 5 jich máš? Jo. Teďko by se řekla něco exotického. Třeba Karibien. A do Thajska. Tady, to vidíte. A je to Amerika, Dubaj, Švýcarsko, Čína a Bora Bora. Aha. Tak já jsem uhodla 2, tak já mám 6,5 bodu. A já jsem uhodla Amerika, Dubaj a Švýcarsko 3. Takže já mám 17 bodů. No, tak já jsem prohrála. Je vidět, že Sofinku nevidím každý den, že ji vidím tak 4krát do roka, když sem za ní přijedu a jednou do roka, když přijede ona do Čech za mnou. A takže ji znám docela dobře, ale ne tak jako maminka. Ty docela znám, vy. Jo, jako, já jsem myslela, že byste mě znali ještě. Ale tak třeba jako fakt nevíš, že chceš jít někdy do Číny. To neříkáš u nás doma každý den. To je nějaký tajný tajemství Sofinky, tady Já chci do Číny a do Tokia třeba. Tak, do Japonska. do Japonska. No jo. Tak jo. A Doufám, že se vám líbilo tady to video. Co říkám? Nezapomeňte nám Sofince zanechat like. Nezapomeňte Sofince zanechat like. udělám odběr a mějte se krásně. Co mají napsat do komentářů? Je, to řekni ty. Dole do komentářů napište
něco jako od toho, co jsem odpověděla, jako to vaše třeba nejoblíbenější knížku, kam byste chtěli jet, něco takového. Jo, vaše nej. Vaše nej, no. A mějte se Čau. krásně. Mějte se hezky, nashledanou v Čechách. A ahoj. Do příštího videa.